vylepšili, takže to použijem z těžiny. Z prvého čoku jsou 18.59. Tak jsme velmi zvědali. Časomíra Drubové a dámy, je to na vás. To použijem z těžiny. Závěně nám výberli. Počítá hodně a počítají. Základní pořívé. Rýchlejšia pravá strana a ľavý terč 17.45, takže odteraz najrýchlejší čas zatiaľ priebežne v ženskej kategórii 17.45.